můj vztah k zámku Libochovice je dlouhodobý, protože svoje první CDčko jsem tady natočil ku podivu v roce 1992, což je spousta let, Schubertovy sonáty. A pokračoval jsem v tom, mezi tím se vytvořilo takové, bych řekl, skoro rodinné zázemí. Tady lidi se nám vycházejí strašně vstříc. Pan Kastelan Pešek a jako celá osádka zámku, takže máme, si myslím, podmínky jako málo kdy a málo kde. Zajímavostí na tom je, že opravdu je to nahrávka pořízena na originální starý klavír Konrada Gráfa, které jsou, mám pocit, dvě nebo tři kusy v naší zemi. Jinak se samozřejmě hrává na kopie, ale velmi zvláštní zvuk má tento nástroj, proto jsme ho zvolili. Točíme s osádkou, s kterou já velice rád natáčím, s hudebním režisérem panem Matouškem a se zvukovým mistrem panem Dvořákem. Je to krásné prostředí, je to velice inspirativní, se hrajete sál, krásně zní, posádka vynikající. Necelým dní plus jeden večer, takže to je. Ale aspoň to bude taková nahrávka živá, no. To není ta vybiblaná, vystříhaná z jednotlivých taktů nahrávka, které taky vznikají a které zase postrádají podle mě určitou hudební náboj, no, kontinuitu, že to prostě je opravdu jenom technicky vypreparovaný. Takže si myslím, že to bude blízko živému hraní, tohle deska. Minimum střihů a hodně živého hraní. My se známe dlouho už vlastně od dob mýho studia na Akademii muzických umění, kdy jsme spolu tak jakoby laškovali a začínali hrát trio, pak jsme jeden druhýho trošku ztratili ze zřetele a posledních několik let hrajeme více či méně pravidelně a já jsem tomu rád, to byl ten bezvadný kluk a bezproblémový, takže takhle výborný muzikant samozřejmě, ale právě na tu starou muziku vynikající, takže pro mě je to přínos určitě. S Jiřím Bártou jsme kamarádi strašně dlouhou dobu, párkrát jsme spolu samozřejmě hráli, ale považuji ho za jedno z nejlepších čelistů, takže se zvolila nahrávka právě Jiřím Bártou. Zaprvé obě dvě věci hraje, jak Humla, tak Schuberta, a je mu ta muzika stejně blízká jako mě, takže si myslím, že to je ten ideální vztah. Já jsem si vzal violončelo postavené kolem roku 1720. V Praze, pravděpodobně husařem Eberlem, což byl
takový Němec žijící v Praze a jeden z těch význačných houslařů barokní doby. Hrál na střehové struny a snažil jsem se ctít ten zvuk toho klavíru a netáhat se moderní nástroj. Pro mě je to samozřejmě novinka, já na to Ebeleho jsem hrával v Bachově City hlavně, ale poprvé na ně natáčím, takže si to užívám se všemi plus a minus, samozřejmě tenhle nástroj má svoje úskalí, střelové struny, ladění, ozev je jiný a tak dále, ale já doufám, že ten výsek bude stát za to. Ta možnost si zahrát na originál je úžasná. Na kopie starých nástrojů jsem taky hrál, ale mám pocit, že to nikdy nedosáhne toho zvuku, toho originálního zvuku, který vlastně má jenom ten starý nástroj. Ta kopie už je trošičku jiná podle mě.